Zdravím všechny, u svého prvního vlogu, jsem tam 007 a vedle mě je mistr Rozoríny. A zdar lidi. Jsme v Karlových Varech, teďka, kde to jsme? Ve Vířidle. U Řídla. A teďka se budeme podívat vlastně k hotelu, kde je filmový festival. Po cestě vám to ukážem, pár věcí a něco do toho řekneme. Zatím čas. Takže jsme zpátky a pošli jsme jenom o kousek a to vám tady chceme ukázat. Ten hotel taky bude, ale musíme se tam nejdřív nějak dopravit. No, čajznem nějaký. Hele, tam je to TTčko. Jo, to je pěkný. Natáčím to na mobilu, takže zase moc dobrá kvalita nebude, ale tak do Vánoc bude nová kamera. Ne, fuj. To je dobrá kvalita. To jo, kámo. Na to, že to je S3 mini. Takže, jop, už jsme na místě. Potom do koberci šel John Travolta. No, jako, není to špatný. Prý ty pipy, ty jsi tu uchyl takový drbaný. A co jako? Tak se podívej. No, čem ty? Je brožurka. Brožurka. Čau. Nazdar lidi, já jsem Razoríny, tady je Thompson 007 a my jsme zpátky doma. Ve Varech to bylo fakt super, měli byste tam taky být, a kdo tam nebyl, tak určitě budou nějaký videa na YouTube. No, očekávejte další videa a doufáme, že se vám naše vlogy aspoň trochu budou líbit. No a do 3 dnů by měl být další. Takže Los Mosquitos!